Fyzikální ústav vyvinul novou metodu na testování přítomnosti viru, který způsobuje nemoc COVID-19. A pomocí této metody ověřoval, jak bezpečné jsou prostředky městského dopravního podniku, takže jsme testovali, jestli je možné najít vir v tramvajích, v autobusech, ve vozech metra, ve vestibulech metra. Provádělo se to, že se dělaly stěry těch ploch, kde se lidi mohou dotýkat, a také se testoval vzduch v tramvajích a ve vestibulech metra. Celkem jsme odebrali 560 vzorků a každý ten vzorek byl zároveň potom ještě testován metodou PCR, která je obecně uznaná. Ukázalo se, že ta naše nová metoda dává srovnatelné výsledky a pokud byla pozitivní záchyt, tak ho viděla jak ta naše metoda, tak i PCR. Testovali jsme to zhruba v půlce dubna, kdy byl ještě ten záchyt viru obecně vyšší, než je teďka v červnu. A našlo se méně jak 1% vlastně z těch 560 vzorků, kde byl přítomný virus. A za druhé, dobré zjištění je, že ta naše metoda funguje, a ještě v neposlední řadě vzorky vzduchu, které se odebíraly jak v tramvajích, tak ve vestibulech metra, byly všechny negativní, takže by se dalo usuzovat, že nošení roušek má nějaký vliv.